Přijali jsme oznámení, že na několika místech v Plzni došlo k manipulaci a následnému poškození odpojovačů na sloupech tračního vedení provozovaných plzeňskými městskými dopravními podniky. Ve věci jsme zahájili úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání trestného činu, poškození a ohrožení provozu obecně prospěšného zařízení a případem se nadále zabýváme.